Harry Styles už po několikáté políbil moderátora Jamese Cordena, a to pěkně na pusu. Víc k tomu asi dodávat nebudeme, videa mluví za vše. Fanouškům nic neuteče, všimli si, že Selena lajkovala fotku Justina a jeho mámy, i když přitom nepatří mezi jeho followery. Takže to vypadá, že na jeho Instagram chodí šmírovat a jen omylem double klikla na fotku, kterou si prohlížela. Terry Blitzen se na svém Instagramu pochlubila luxusním dárkem od svého přítele, muzikanta Nobody Listen. Teda ono sice není vidět, co že jí to její milý pořídil, ale podle značky je jasný, že to nebude žádná cetka. Nick Jonas sice zaspal oficiální ohlášení nominací na Zlaté globy, ale když se probudil, měl spoustu zmeškaných hovorů. Tušíte správně, jeho písnička Home z animáku Ferdinand je mezi nominovanými. Tak snad nezaspí i slavnostní předávání. To proběhne 7. ledna. Už v polovině října jsme vám o nich říkali a vypadá to, že Chris Martin a Dakota Johnson spolu od té doby skutečně randí. Podle zdroje z jejich blízkého okolí dává Chris herečce poslechnout svoji hudbu. Tráví spolu spoustu času a taky si udělali výlet do Izraele na koncert Nicka Cavea.